Uplynuly 3 dny, co jsme nakládali maso do soli. Shodou okolností, když jsem to maso nakládal, tak plus ty 3 dny, máme dneska štědrý den. Zkusím tam to video ještě vrazit na YouTube, snad to tam projde, snad to zvládnu. Když jsou ty Vánoce, ten štědrý den, tak se sluší všem popřát hodně štěstí, zdraví, nebo to se vlastně spíš na ten nový rok, ale samozřejmě bohatou nabídku, jestli vám se užijte si to, třeba i se sledováním mých videí. Věřím tomu, že kdo dělal poprvně kapříka, sám stahoval, takže i mu byl ten návod užitečný. Mám tam i návod na rybí polívku, takovou obyčejnou, takovou prostě, kterou zvládne každý. Jinak jsou samozřejmě speciální rybí polívky, ale tohle je tak pro takový, který tu rybu vlastně nejí tak až moc často a ta chuť by jim prostě připadala jiná, tak proto mám takovou obyčejnou rybí polívku, určitě jste viděli. Tak vrátíme se k tomu našemu masu, takže po 3 dnech, jo, podívejte, jak to vypadá, jo. Teď to začneme vyndavat, jak to úplně stvrdla ta sůl, protože tam to vytahuje tu vodu, že jo, proto jsme to dělali. Tak, ale jděte na to. Tak, já to maso malinko opláchnu ve vodě, protože to neměli moc slaný. Samozřejmě studený, to je jasná věc. Tak. Hned to maso osuším. Nebojte se, že bychom tam do toho masa dostali nějakou vodu. Tak, k vavříku. Tak, také to mám připravené to maso. Co s ním teď? Budeme ho nakládat do nějakého koření. Já tady mám připravený grilovací koření. Je to samozřejmě koupený, ale může si každý vytvořit, jaký chce. Můžu tam dát i bylinky čerství, aby to pěkně provonilo. To nechám prostě ten výběr na každém z vás. Ale jak to udělat, aby jsme to maso usušili? Takže nejdřív si to maso pěkně obalím v tom koření. Tak to nám o tom opřu. Tohleto grilovací koření je samo o sobě už slaný. Takže tím, že jsme tu sůl vomili, tak to bude tak nějak akorát. Ono i když to bylo 3 dny v soli, tak si nemyslete, to maso nebude přesolený. Jo, to v žádném případě ne. Tak, také to tam mám v tom koření obalený, opatlaný. Nebojte se toho. Tak. No. A také samozřejmě to maso sušit nemůžeme, že jo, protože jak bychom ho kde sušili, kapalo by nám z toho. Takže mám tady obvaz. A já to maso do toho obvazu zabalím. Mě to pěkně drželo pohromadě. Není v tom žádná věda. Prostě jakkoliv se to povede, tak to prostě bude. Jde o to, aby to koření nepadalo, že jo, při tom sušení. A doufám, že ten obvaz je stačí. Padá to nadějně. A je to. Už nám to z toho nic nevypadne. A dáte se jde gumičky. Bych takhle nemohu vás na to podržel. No. Se mi to tam šprajclo. Ještě možná dáme jednu takhle přes. Ta gumička je lepší než provázek, protože jak to bude sesychat, jo, tak jako ta gumička bude se vlastně s tím
celým prostě smrštěla taky, ten provázek by zůstal, jo. No a teď už nezbývá nic jiného, než to maso nějakým způsobem napíchnout, to nevím, jestli se mi povede, ale vypadá to, že jo. Tak, tak je udělám na drátek. Jakkoliv prostě. A půjdu pověsit do tepla. Dám si to do obejváku nad radiátor. A kde mi jdeme? Tak. A jde to takhle pověsím. A nechám to tady vyset zhruba tak. Uvidím, no a myslím si, že za 3 týdny nad tím radiátorem, že to bude akorát. Jo, bude to krásně vysychat. Malinko se to i smrští. Prostě už na to moc těším, to je to fakt hrozná dobrota. Tak jo, takže pro tuhle tu chvíli bude mě všechno. Ještě jednou přeju všem hezký Vánoce, užijte si to. A zhruba za 3 neděle budeme ochutnávat náš výrobek. Mějte se.